Hrušecká základní škola zahájila školní rok v Tvrnské staré škole. Ať se vám toto slovní spojení může zdát divné, nejlépe vystihuje vzájemnou pomoc a solidaritu našeho regionu. Proč se vlastně přestěhovala Hrušecká škola do Tvrnic? Tak já v podstatě hned toho 24. vlastně jsem byl přítomný v Hruškách a mluvil jsem s paní starostkou, takže úplně od toho prvopočátku jsme byli v kontaktu a když potom jsme zjistili, že při těch jednáních dalších, že vlastně budou mít asi problém s tou základní školou, tak jsme paní starostce nabídli tu možnost té naší bývalé vlastně základní školy. Ono to zní velice jednoduše, ale moc tak jednoduché to nebylo, protože ta škola vlastně nebyla už dlouho užívaná. Kolik to stálo úsilí, aby se dostala do současného stavu? Tak to určitě, protože skoro těch 20 let tady základní škola nebyla naposledy, tady byla speciální, takže vlastně my jsme museli jednak tuto budovu vyklidit, měli jsme tady nějaké spolky, organizace, takže ty jsme požádali o uvolnění těchto prostor. Musím za to znovu poděkovat, že nám vyšli vstříc a vyklízeli si ty prostory. No a potom jsme zháněli firmy, které by byly schopny v této době a v této rychlosti tu školu v podstatě nějakým způsobem upravit, aby to bylo i důstojné místo, ne jakoby náhradní prostory. Jak jsi spokojený s tou rekonstrukcí, jak se povedlo? Já si myslím i podle toho ohlasu, že se to podařilo určitě nachystat tak, aby to bylo důstojné prostředí, byť jsou to náhradní prostory a já bych velmi poděkoval regionu Podluží, manažerce paní Petelové za mikroregion Hodonín Patrící, taky, že tady zorganizovali vybavení vnitřní a potom Eliška pomáhala vlastně při té organizaci těch prací, protože my jsme internet se museli zavést, elektřinu zkontrolovat, zrevidovat, nové osvětlení, kompletně celou výmalbu a všechno nám to dělali, dá se říct, domácí firmy. Tak tady na Tvrnskou školu jsou velmi spokojená, my jsme moc rádi, že se nám podařilo takhle to domluvit, hlavně naší paní starostce, která vlastně začala jednat velmi rychle a taky jsme tím pádem měli dost času si to tady jako vybavit, nachystat. Tvrnice to právě krásně tady vylíčili, vyzdobili, nachystali, no vyzdobili to teda naše paní učitelky, ale připravili, i nábytek nám pomohli nějaký tady zabezpečit, my jsme si dovezli vlastní lavice, vlastní pomůcky a podobně a paní učitelky to už tak prostě udělali do takové finální podoby, že tím dětem se tady určitě bude líbit. A jak se tady líbí vám jako sboru? No tak my jsme hlavně spokojeni, že někam můžeme jít a hlavně, že jsme všichni pohromadě, to je nejdůležitější, že ty děti se nebudou trhat jedna třída tam, druhá tam a že můžeme jako ten kolektiv tady vlastně působit nejenom pedagogicky, ale i s těma dětma jako všichni dohromady. To je velmi důležité. Byla nám nabídnuta celá škola, což je skvělé. Byla to skvělá nabídka, my jsme za to moc rádi, protože celý první stupeň se nám tady do této bývalé budovy základní školy vešel. Děti mohou být pohromadě, učitelský sbor může být pohromadě, takže je to nejlepší, co nás mohlo potkat. Jak jsi s tím spokojená vlastně s tím vybavením, ze vším, co tady v této škole je? Jsme spokojení moc, vedení obce Tvrdonice, jo, zaměstnanci regionu Podluží, myslím si, že tady pracovali i zaměstnanci místní akční skupiny z Hodonína, všichni odvedli skvělý kus práce, náš učitelský sbor to tady nádherně vyzdobil, myslím si, že děti tady mají všechno, co budou potřebovat a mám trošku obavy, jestli se budou vůbec chtít do Hrušek vrátit. Jedním z nelehkých úkolů bylo vyřešit stravování dětí. I to se nakonec podařilo v místní mateřské škole, kde obec Tvrdonice opravila prostory tak, aby vyhovovali žákům prvního stupně základní školy. Prostory pro výuku jsou připraveny a nezbývá než zahájit školní rok. Tohoto úkolu se zhostili společně s představiteli dotčených obcí i poslankyní Jana Krutáková se senátorkou Aničkou Hubáčkovou a Vojtěchem Pospíšilem za region Podluží. Paní poslankyni jsme se zeptali, co říká na to, že hrušecké děti jsou ve tvrnské škole. Je to možná nezvyklé, i když si myslím, že poté, co nás postihlo tornádo tady na Podluží, tak je to úžasný počin a krásné využití té staré školy. A jak jsem dneska měla možnost vidět, tak jak paní starostka, pan starosta z Tvrdonic, učitelé všichni připravili krásné zázemí pro děti, takže já si myslím, že to je opravdu krásný počin. Co říkáte na tu solidárnost, vlastně, která je tady na Podluží známá?
No, já věřím, že solidárnost mezi lidmi je nejenom na Podluží, a to jsme se přesvědčili po tom tornádu nešťastném, ale taky jsem bych chtěla vyzvednout nejenom tu solidárnost, ale i tu vzájemnou spolupráci mezi obcemi. Ta meziobecní spolupráce, která vlastně je nastavena už více jak 20 roků, kdy vznikaly mikroregiony a regiony, tak si myslím, že právě dneska přináší to krásné ovoce. Já jsem s těmi starosty udržovala kontakt celou dobu a je úžasné, jak od některých starostí přímo postižených obcí se postarali ty okolní obce tak, že to ani starosta té postižené obce někdy nepostřehl. A to je ono, vnímat problémy toho druhého, nezatěžovat a pomoct, kde to jde. A nejsou to vždycky jenom peníze. Co byste popřála dětem v novém školním roce a v nové škole? Já přeji všem dětem, aby našli kamarády, aby měli hodné učitele, kteří je hodně naučí, a všem říkám, není to jenom o jedničkách. Je to skutečně o tom se něco dovědět, naučit a setkávat se s kamarády. Thank you.